Třetí část je půl řádku stejná jako první část. Jo, takže to bude jednoduchý. To takhle zopakujeme. Houpáme tou rukou jemně a pomalu. Když máme konec fráze, tak vždycky ta doba druhá je méně na hlas. Jo? A teď na kopeček zvedneme ruku a jdeme na tón G. G nahoru a teď s černou notou Fis, E, D, C, H, A, G. Jo? Takže teď druhá půlka této části, třetí části, tak my musíme tam zahrajeme znovu D, H, zvedneme ruku a jdeme na kopeček na tón G. A tady hrajeme stupnici G dur s jedním křížkem a konec. Když to spočítáme, tak bude to prvá, druhá, prvá, druhá, prvá, druhá, prvá, druhá. Celou dobu, když hraju, tak ta ruka je uvolněna. Udělat nějaké uvolňovací cvičení před hráním vždycky, jo? Uvolnit zápěstí, cítit tu ruku, jo? Jak to, jak ta ruka, to, ten loket, zápěstí drží tu ruku a tady úplně tohleto, tu páži, pardon, a tohleto je úplně ta ruka je uvolněna, jo? Dlaň, prsty, všechno uvolně. Když začínáme hrát, tak všechny prsty směřují koničkem dolů, jo? A hrajeme koničkem prstů a prst je takhle trošičku zaoblený, jo, trošičku, nepříliš, nemáme kočičí drápky, ale trošičku. Hrajeme citlivým koničkem prstu, sensitivním, jo, tohleto, tady budeme hrát, dělat dynamiku, takže budeme se snažit i to cítit, jo, takže tady dáme na první tón zápěstí dolů, na druhý tón nahoru zvedneme. Dolů, nahoru. Teď vysvětlím proč, protože když spojujeme dva tóny, tak na druhý tón prostě už musíme tu ruku uvolnit, protože nám tady končí to legato znovu. No vždycky nakonec legato tu ruku zvedneme, abychom ji uvolnili. Nemá být furt v napěti. Dále, furt jsme jakoby tady uprostřed, jo, to zápěstí není úplně nízko, že jo, není vysoko, ale tak jakoby středně. A potom dohrajeme a na palec znovu stoupneme, znovu dolů, nahoru, do flexibilní zápěstí, jo? Takže takhle to vypadá, jo?